Ahoj, vítejte u dnešního videa na háčkovanou deku pro miminko. Budu háčkovat s mojí oblíbenou značkou žinilkových přízí, a to Himalajou. Jmenuje se Dolphin Baby a můžete zvolit i jinou žinilkovou přízi, ale ta Himalaja je prostě top kvalita. Jestli jste úplný začátečník, tak určitě neháčkujte třeba z Etrofil, co tu mám, protože budete třeba párat a to pak je nemožný. Párat a to zapošívání, prostě je s tím o hodně složitější práce. Dál potřebujete na to písmenko, opakovat budete chtít dělat od Jan Art, tuhle chlupatou přízi, jmenuje se Mink. Háček číslo 7, nůžky, označovač, metr, jehlu s velkým okem a niť. Tak, já budu háčkovat s touhle bílou, udělám tu plochu bílou a lem bude šedivý. Tak. A háčkujem teda s háčkem číslo 7, 7 mm. Udělejte si to počáteční očko, dejte si ho na háček. A já budu háčkovat deku pro miminko, takže bude mít 60x70 cm, takže ta šířka je 60 cm. A já si udělám 70 oček celkem. Pokud budete chtít dělat nějakou jinou velikost, tak to musí být vždycky násobek dvou. Jo, takže třeba 80, 100. Tak, udělejte si teda, jestli chcete podle mě 70 řetízkových oček. A pak si řekneme, co dál. A jinak vám stačí na tuhle deku 3 klubka. Jo, na tyhle rozměry. Tak, takhle vypadá ten řetízek. A teď budeme začínat ve druhém očku od háčku. Takže tady. Takže tam píchnete háček bez nahození. Naberete tu přízi, protáhnete. A uděláte pevné oko. Takže žádné nahození a rovnou tím očkem do tohohle očka skrz. V dalším očku nahodíme, píchneme do toho dalšího očka, nabereme tu přízi, protáhneme, máme 3 očka na háčku, nabereme přízi a protáhneme všema třema. Teď jsme udělali polodlouhý sloupek. A teď v následujícím očku uděláme zase jedno pevné oko. V následujícím očku uděláme zase jeden polodlouhý sloupek. A takhle to budete střídat až na konec. Takže jedno pevné oko a jeden polodlouhý sloupek. Jo, vždycky jeden polodlouhý sloupek v jednom očku, jedno pevné oko v jednom očku. Myslím, že to je jednoduché. Začátečníci si procvičíte aspoň pevná oka a polodlouhé sloupky. Tenhle návod je určitě super pro začátečníky, vůbec jakákoliv deka. Já být začátečník, tak bych začínala dekama, protože si vlastně procvičíte i ty sloupky, je to furt dokola. Tak, já jsem na konci. Tak a mám tady poslední očko a tam udělám také pevné oko. Tak, teď si uděláme jedno a druhé řetízkové očko a tyhle dvě řetízková očka nám budou nahrazovat ten polodlouhý sloupek. A když se podíváte, tak si to vždycky pamatujte, že na té straně, kde máte ten počáteční konec, děláte dvě řetízková očka. Proč ono se to bude měnit? To vám ukážu ještě později. Jo, budeme vždycky dělat buď jedno řetízkové očko, nebo dvě řetízkové očka na začátku. A teď je docela těžký poznat, kam píchnout. Samozřejmě budeme píchat do každého očka. A tady jsou vidět takový ty velký očka, kde vlastně vždycky uděláme jeden polodlouhý sloupek. Je to vlastně za tou, nebo před tou boulí, pardon, před tou boulí. A za tou boulí, tady, v tom místě, tak tam budeme dělat vždy pevná oka.
Tady na to a ukážem si to. Takže když jsem říkala, že jsme udělali dvě řetízková očka na začátku, která nám nahrazují polodlouhý sloupek, tak teď musíme začít pevným okem. Takže ne tady, ale až za tou boulí, ve které vždycky uděláme to pevné oko. A v dalším očku děláme zase jeden polodlouhý sloupek. Takže před tou boulí tady je to hezky vidět, si myslím. Pícháme normálně klasicky do oček, ale jenom pro orientaci, kam opravdu má být, nebo kde má opravdu být to pevné oko a polodlouhý sloupek, tak proto říkám boule, jako by ten vzorek. Tak tady zase pevné oko a zase tady před tou boulí uděláme jeden polodlouhý sloupek a takhle budete pokračovat až na konec řady a na konci řady vám zase řeknu, co dál. Tak a už se nám to rýsuje, už to začíná vypadat hezky a teď si tady udělám ještě poslední pevné oko a poslední polodlouhý sloupek. Měli byste propíchnout obě ty nitky, takže klasicky očko. I když ono je to pak jedno, ono se to zakamufluje tím lemem. Ale tohle se mi tady nelíbí, takže já to udělám ještě jednou. Tak a naberu tyhle dvě nitky. Jo, to je jenom tady u toho začátku, protože prostě tam se nám to takhle trošku povolí, no, to očko. Tak, a tady na té straně, kde nemáme ten počáteční konec, budeme vždycky dělat jedno řetízkové očko. Takže jedno řetízkové očko na začátku otočíme. A budeme zase úplně stejně píchat polodlouhé sloupky a pevná oka. A začneme pevným okem. Takže pevné oko musí jít sem a do toho místa před tou bublinkou, jakoby, nebo před tou boulí, musí jít zase jeden polodlouhý sloupek. Takže úplně stejně. Tak a určitě, když budete mít nějaký dotazy, pište mi sem dolů pod video nebo na můj Instagramový profil @tomisshep a pokračujte takhle až na konec řady. Tak, já jsem na konci řady a tady vidíte, že musíme udělat ještě jeden polodlouhý sloupek a ještě sem jedno pevné oko. Tady jsme začínali jako předtím v té předchozí řadě, tam jsme jako by dělali dvě řetízková očka a na konci jsme končili polodlouhým sloupkem, tak tady zase končíme pevným okem. Tak, dvě řetízková očka, otočíme si práci, dvě řetízková očka, protože vidíte, že tam máme ten počáteční konec, tím se řiďte, to je asi ideální. Tak a teď musíme začínat zase, protože ty dvě řetízková očka nám nahrazují polodlouhý sloupek, tak začneme pevným okem tady v tom místě. No a pokračujeme dál úplně stejně. Tak a začátečníci určitě, kdybyste byli zmatení, tak se držte tím počátečním koncem vždycky, kde, když jste na straně, kde je počáteční konec, tak tam uděláte dvě řetízková očka, kde ten počáteční konec není, tak tam uděláte jedno řetízkové očko a řiďte se tady těma jakoby výčnělkama nebo těma bublinama, tím vzorem, jo. To vás prostě navádí, kde máte píchat, když tak ten polodlouhý sloupek a to pevné oko. Takhle budete pokračovat sem tam a uděláte si podle toho, kolik chcete, jakou chcete mít délku, ale já až budu mít 65 cm, tak budu končit.
Já to mám. A teď budu začínat tady v rohu a vezmu si jinou barvu té příze. Já si vezmu šedou, takovou světle šedou na ten lem deky. Budu háčkovat zase 7 mm háčkem. A teď vám jdu ukázat, kam mám píchat. Prostě vždycky do každého očka píchnete jeden krátký sloupek. Tady je to jednoduchý, tam budete pokračovat na té straně jako předtím, ale na těch bočních stranách je to jiný, takže si asi spočítejte nejlépe ty řady. A kolik řad máte, tolik prostě musíte udělat i těch krátkých sloupků na té straně. Takže já si tady v rohu protáhnu tu přízi. Tahle ta šedá, kdybyste chtěli vědět, je toto číslo. Tak a protáhnu si to, uděláme si jedno řetiskové očko. Tak a jak jsem říkala, budeme dělat krátké sloupky a to do každého očka. Takže tady v téhle řadě budete pokračovat úplně stejně vlastně, co jste dělali celou dobu ten vzor té deky. Akorát začnete úplně v tom stejném místě, kam jste protáhli tu přízi a do dalšího očka uděláte krátký sloupek. Kdo chce, můžete použít označováč, ale je to úplně zbytečné. A tady já si budu zaháčkovávat tady ten šedý konec za prací, takže si zase usnadním práci, jako vždy. Tak a takhle do každého očka uděláte jeden krátký sloupek. Takže tady poznáte v téhle řadě ty očka jako předtím. Takže před bublinou to místo a za bublinou to místo, nebo vlnkou. Tak a pokračujte až sem. Tak tady vám ukážu, hlavně u těch rohů musíte vždy udělat 2 krátké sloupky do jednoho místa, jo, aby se vám to potom, aby to nepnulo. Aby se vám vytvaroval ten roh, takže já udělám jeden krátký sloupek a druhý krátký sloupek do stejného místa. Tady si zase budu zaháčkovávat ten konec bílý za prací, takže můžete to udělat stejně. Tak a tady pícháme teda zase do každého očka. Tak nějak musíte vidět ty řady. Takže v každé řadě do toho očka píchnete jeden krátký sloupek. Jo? Ideálně opravdu si spočítejte ty řady, kolik máte těch řád a třeba jich máte 70, tak tam musíte mít 70 krátkých sloupků na té straně. Když by se vám to vlnilo, tak tam máte krátkých sloupků moc. Když by se vám to pnulo, tak jich tam máte málo. Takže počítejte a pokračujte takhle až na konec. Tak a já jsem na konci, uděláme si pevné oko, aby jsme jakoby ukončili to kolo. Protože jsme začínali jedním řetiskovým očkem a kdo chce, tak to nechá takto a nebo si udělá se mnou ještě jednu řadu krátkých sloupků. Takže zase si udělám jedno řetiskové očko a hned v tom místě si udělám jeden krátký sloupek. A teď si uděláte prostě jeden krátký sloupek do každého očka až na konec řady. Teď to udělám jenom znova, protože jsem to tam měla takový povolený. Tak a teď úplně jednoduše, jeden krátký sloupek do každého očka. Teď to bude jednoduchý, protože vidíte krásně ty očka. Ta první řada je taková těžší. No a takhle pokračujete až na konec, dokud nebudete zase u označovače. Tak jenom vám chci ukázat, že zase i v té druhé řadě budeme dělat 2 krátké sloupky na tom rohu.
a pak pokračujete úplně stejně, jeden krátký sloupek do každého očka. Jo, a vždycky na tom rohu si uděláte úplně ve stejném místě, kde jste dělali předtím ty dva krátké sloupky, tak si uděláte i v téhle řadě dva krátké sloupky. Tak, mám hotovo. Spojila jsem pevným okem tu řadu, teď si uděláte jedno řetiskové očko, kdo chce zase použije označováč. A teď, jestli chcete mít úplně stejný lem, tak my pojedeme doprava. Budeme dělat krátké sloupky, ale doprava. Začneme hned v tom prvním očku, takže vy si píchnete do toho prvního očka, vpravo naberete, protáhnete a úplně stejně uděláte krátký sloupek, akorát to bude trošku hůř, protože to máme trošku přetočený, jedeme doprava. A tímto stylem já to ještě obháčkuju až na konec řady k označovači. Ono to udělá takový moc pěkný len. No je to takový točitý. Myslím, že to obzvláštní ten lem a tu deku. Tak určitě třeba, jestli to děláte poprvé, tak vám to nepůjde úplně hned na začátku, jakože budete háčkovat plynulé, rychle, bez problému. Jo? Takže když tak trénujte, nezdávejte to. Děláte 5 krátkých sloupků a pak vám to půjde od ruky dobře. Tak, zase jsme u rohu, ještě vám ukážu, to je na vás, jak se vám to bude zdát. Pokud uděláte pouze jeden krátký sloupek, tak by to nemělo vadit. Pokud se vám tam líbí hodit dva krátké sloupky, tak klidně zase na rohu udělejte dva krátké sloupky. Jo, jinak pokračujte až na konec tímto stylem. A kdo by chtěl kouknout i na nějaké jiné mé tutoriály, kde jsem dělala deky, tak klikněte na odkaz v popisku videa a nebo tady, když rozkliknete to íčko vpravo nahoře v rohu, tak tam mám taky odkazy na nějaké deky. Tak se podívejte. Tak, teď si ustřihnete přízy na konci, protáhnete a uděláte pevné oko. Jo, a ideálně teda z téhle strany, ne z téhle. No, budete píchat někam sem. Tak, já to mám teda takhle hotový. Kdo chce, tak má hotovo úplně. Kdo chce se mnou udělat písmenko, tak pojďme udělat písmenko. Já použiju teda tu chlupatou přízi od Jan Art, jmenuje se Mink. A budu háčkovat tím 7 mm háčkem. Ta příze vypadá takto, mám tady třeba tuhle tu šedou a nebo bílou, ale já budu používat takovou světle šedou. Tahle je taková dost stříbřitá. Tak a já budu používat tuhle tu. Tahle šeda je taková víc matnější a do šeda. Tahle je stříbrná. Tak je to 334 číslo. Tak a budu háčkovat dvojitě. Takže si vemte zprostřed a zvenku ty konce příze. Tak a úplně jednoduše si podle toho, jaký písmenko tam chcete, já budu dělat B, tak si uděláte takový ten počáteční konec, nebo počáteční úzel, dáte si ho na háček a teď si uděláte. Nejlépe si to vyzkoušejte, jakoby asi budete tvořit to písmenko a uděláte si tolik oček, kolik potřebujete. Takže já si udělám několik řetiskových oček. Vidíte, ono už by vám to stačilo i takhle. Myslím tím jenom ten řetízek. Tak, a takhle já budu mít B, tak jsem si to vyzkoušela, stačí mi to, takže už neháčkuju ty řetízková očka. A teď já si udělám do každého očka ještě jeden krátký sloupek. Začínáme ve druhém očku
tam uděláme první krátký sloupek. Ono to bude strašně špatně vidět, takže ať se vám to nepřetáčí a tak nějak snad poznáte, kam píchnout. A do každého očka uděláte jeden krátký sloupek a opravdu pozor, aby se vám to nějak nepřetočilo a uděláte jeden krátký sloupek až na konec. Takže bude to písmenko takový silnější, kdo chce mít takový jednodušší, tak můžete klidně nechat jenom ten řetízek a vlastně ustřihnout, protáhnout tu přízi a pak to písmenko já si tam teda natvaruju a přišiju. V mém případě si to přišiju bílou nití a jehlou. Jo, nebude nic vidět. Tak ať se vám dílo podaří, dejte mi vědět do komentářů, jak se vám ten návod líbí a mějte se krásně. Ahoj!